Mým hostem Mupy Talku, velice lidských rozhovorů s velice lidskými hosty, je modelka Denisa Dvořáková. Ahoj. Ve chvíli, kdy tohle to vysíláme, tak už máme soutěž za sebou. Jak jsi to užila? Skvěle. Úplně jsem nečekala. Že to bude tak jednoduchý. No, taková jedna velká rodina. A že jsme vlastně všechno jakoby vyhrávali, že jo. To šlo hrozně dobře. Vůbec žádnej hlad. Jo. Jak jsi tam byla dlouho vlastně? To sloučení a pak asi třetí se vypadla. Ona to byla vlastně už druhá řada, že jo, který se účastnila Survivora. Druhá? Já tady mám, že žila 7 let v Bratislavě. To byla možná ta těžší verze. Myslíš si, že do Survivora se hlásí tak málo modelek kvůli strachu, že na ostrově přiberou? Ne, myslím si, že tam je takový nějaký všeobecný strach z té soutěže. Není to pro modelky velký sousto? Myslím si, že pro nikoho. Jsou dneska pro modelky furt důležitý váhy, nebo ne? Mm-hmm. A nejsou kompatibilnější blíženci? Pro mě určitě ne. Jaký je rozdíl mezi modelkou a modelářem? No modelář tu věc modeluje a modelka prostě ten model je. Jaký je rozdíl mezi modelkou, top modelkou a supermodelkou? Tak v tom vidí rozdíl jenom ten, kdo se opravdu tomu fashion světě rozumí. A nejsou to jako konkrétní, já nevím, tabulkový výpočty, jako že teďka už patříš do téhle kategorie. Vztahuje se to k tomu, jak je ta modelka známá, nebo kolik přitahuje pozornosti, nebo? Jak je známá podle toho, jakou práci udělala. Je tohle to u top modelka? Tohle je... užívání si top modelka. Budeš na ostrově za top modelka? Nebudu za normálního člověka. No ale ten oheň tam je důležitý, co? Mám oheň top modelka. Za top modelka? Jo, za top modelka. Myslím si... oheň mi jde, takže můžu být klidně. Tvůj pejsek je rasy? Koko Španěl. No. Vybíral jsi to tak, aby měl blízko ke Coco Chanel? Ne, to jsem vůbec nevybírala. Já jsem si ji adoptovala. Ona si vybrala mě. Vyplnila papíry teda? Ty jsi vlastně byla před... A já jsem přišla na casting a ona si mě prostě vybrala, no. Ty jsi vyhrála Elite Model Look. S jakým výrazem? Jak to myslíš? Ty jestli nám ukážeš ten pohled, se kterým se to vyhrála. Je to tajný look, proto jsem to vyhrála. Je to tajný look? Souvisí to nějak s Victorií? Secret? Je to součástí jejího tajemství? Modelky mají tajemství i mimo Victorie, jo? Mají, no. To je hodně tajuplný teda prostředí. Ty jsi řekla, že každá žena novému partnerovi trochu zřídí šatník. Mm-hmm. Znamená to, že máš teda spoustu zkušeností se stavbou? Nějakou, jo. Čem konkrétně myslíš, že budeš přínosná? Survivoru? No, kmenu. Tak se šatníkem asi ne, když tam toho moc na oblečení mít nebudeme. Ty díky svýmu partnerovi rybaříš? No, a takhle se to asi říct nedá. Ale máš zkušenosti s rybařením? Krmím ty ryby, ale ne rybařím. Ty tam chodíš jenom krmit? No. A byl lovil někdo jiný? Ano, já je vykrmím. Já jsem si myslel, že nás teda budeš zásobovat potravou, ale trošku vidím, že v tom háček. Ne, ale pozor, ale jde mi to. Ty jsi v jednom rozhovoru řekla, důležitější je, kolik máte followerů na Instagramu, což mi připadá nefér vůči nám, které jsme si tu práci vydřeli. Mě by zajímalo, jestli lidem, kterým se budeš líbit v té soutěži, tak jestli bys chtěla říct, ať tě nesledujou na žádné sociální síti. To bylo, že já, když jsem začala s modelingem před 17 lety, tak tohle to vůbec neexistovalo. Že já jsem vlastně neměla tu možnost začít s tím Instagramem. Úplně od začátku, že nebyl. Tak ty jsi byla u zrodu Instagramu, ale ne? No, ale Instagram nebyl u mýho zrodu. OK. Tak jo, tak toho tam asi nebudem dávat. To zněš moc logicky. A to tam dáme, jak tam říkám, že to tam asi nebudem dávat. Tohle je naše parta. Se od základky a výlety, který jsem s těmhle šílencema zažil, bych nevyměnil za nic na světě. Jsme totiž kamarádi v automobilu. Kdyby naši předci nechtěli, aby jsme používali telefon v autě, tak proč ho nazvali automobil? Jenomže naši předci byli idioti. A my jsme taky. Třetina řidičů přiznává, že používá mobilní telefon za volantem. A já to chápu. Chcete přepnout playlist? Ej, Roberto, co tam mám pustit za hudbu? Industriální techno. Mám tě, bratu. Simul jsem cyklistu. Jo. Chcete napsat úplně obyčejnou krátkou zprávu? Mitochondrie jsou součástí téměř všech eukaryotických buněk. Během psaní jsem ale při pouhé rychlosti 50 km v hodině urazil 500 metrů, což jsou zhruba 4 fotbalová hřiště, nebo 3333 hamburgerů. Ne? Simul jsem chodce. To není normální chodec. To je bílý chodec. To neznám. Já používám mobil zásadně na přehledných částech silnic. A fakt často zvedám oči zpátky na silnici. Je to technika, která se v naší rodině dědí z generace na generaci. Aha, vyzkouším. Bacha, v té koloni se vytvořila zácpa!
a týpek v protisměru trochu vybočuje do našeho pruhu. A na silnici tvrdá studená kouzová voda! Já se také říká někdy led a nebo náledí. A z lesa vykukuje srnač, samice! Ať je to ta srnka, ať je to ta srnka. Není to srnka. Je to překrásný minotaur. Není minotaur z mitochondrie? Z mytologie. Prozraď nám svoje tajemství, ó mocná bestie. Důležitý je, že mobil při řízení prokazatelně rozptiluje. Jeho držení za volantem je jeden z nejnebezpečnějších přestupků. Proto se od ledna za něj výrazně zvyšuje pokuta a bodová sankce. Nejnutnější hovory vyřizujte jen přes handsfree. Nepište zprávy, anebo to nechte napsat spoluvězce. Pokud ani po tomhle videu nechápete, proč neřídit s mobilem, tak běžte na www.besip.cz. Modelová situace. Ano. Teď nevím, jestli myslíš jako modelovou situaci s keramikou. Jaká je modelová situace v Česku? Už asi na dobře jako profesionální úrovni. Slovo model se označují od rudy marihuany. Stalo se ti někdy, že se ti tvůj návrhář třeba napsal potřebu prostě, abys vyzkoušela tenhle ten model, přijal za něm, myslel si, že budeš zkoušet nějaký šaty a potom se z 5 hodin vlastně smála svojí ruce? Štěstí ne. Ale může se to stát v tomhle světě. Každému se tohle asi může stát. Máš svého dvorního návrháře? Dvorního návrháře nemám. Vytvořil ti někdo nějaký model na ostrov? Ano. Byl to tvůj dealer? Tak já ti děkuji za rozhovor. Ahoj. Prosím tě, ještě jednu otázku jsem zapomněl se tě zeptat. Pro tvoji fenku, tak nepřemýšlela jsi nad tím, že bys vytvořila modní značku? Modní značku ne, ale nějaký oblečky jako jo. A nemusí to být jako moje značka, já si klidně připařím někomu. Víš, jak by se to jmenovalo? Fanny styl. Jaký styl? Fanny styl. Modesky. Děkuju moc. Měj se krásně. Co si myslíš? Pojedu Bombay. Výborně. Myslím si, že to umím. Já prostě mám ráda černou. Já taky. Já jsem prostě jako černá. Já jsem taky. Slyšela jsem. Kdokoliv, s kým jsem se bavil. Konkrétně. Vlastně říkala nám to Jenny i Adéla asi taky. Tak to bude hodně vtipný. Rezervace barev. Ty vole. Producenti to uvidí až v momentě, kdy budem dávno na ostrově. Přesně. V čem budeš vynikat třeba? Umím plavat. Tak to je super. S tím, že se jako neutopím. Aha. Maximálně na gauči. No tak, aspoň něco. Jsem vysoká. V tomhle jsi výjimečná. Super. Já tam skočím ten backflip. To tam nebudeme dělat. Užij jsem si nohy, ale... To bude krásný, opravdu. Budu jako nefunkční. Potom budeš prohrávat a budeš mít takovej hlad, že... Začneš, já nevím, ztrácet tělesný funkce a tak. Hned první den. Plán máme. Ty se bojíš čeho nejvíc tam? No, že se tam vyhrotím s někým, jako. Máš to v plánu? Uvidíme. Stačilo, prosím. Ty vlastně ty začínáš do toho debile, vole. Já moc nemám ráda, když je někdo, kdo neumí jako umět zavřít pusu.